Letní Letná, to je mezinárodní festival nového cirkusu a divadla, který se už po 16. bude konat v Praze. Do metropole přijedou ty nejlepší soubory z celého světa. Letos to bude cirkus z Kanady, z Francie, z Belgie. I Švýcaři přijedou potěšit mladého, malého diváka. Budeme mít katalánské hračky jako loni. Myslím si, že nabídka bude velmi pestrá. Od svého založení uvedl festival téměř 1500 představení, která celkově navštívilo přes 300 tisíc diváků. Program i letos nabídne aktuální inscenace, které budou v České republice uváděny premiérově. Jedna z premiér bude Heroes, Losers Theatre Company. Losers každoročně slaví na Letné velký úspěch se svojí premiérou, takže to bude pro nás také určitě milé překvapení. Když bych řekl v jedné větě, co to představení bude vyjadřovat, tak je to boj o přežití. Tak a my jsme na tuto premiéru vlastně přizvali dva skvělé umělce. Jeden je režisér Národního divadla Daniel Špinár a druhý je skvělý mim a choreograf Radim Bizváry. A je to takové spojení vlastně mima a akrobatu. Právě my se inspirujeme životními funkcemi našeho těla. Tekutinou, jako je naše krev, nebo tepem našeho srdce. Ten charakter těch našich orgánů nás inspiruje k vytváření choreografií a nebo i použití některých nástrojů v té disciplíně nového cirkusu. Zahájení festivalu Letní Letná je naplánováno na 14. srpna. Festival se bude konat až do 1. září v Letenských sadech.